se Ivan Mazurek a jsem docentem na Ústavu konstruování strojní fakulty a vedoucím výzkumné skupiny technické diagnostiky. V této laboratoři se nachází několik výsledků našeho patentového úsilí, například ten tester automobilových naprav, který vyšel ze spolupráce s firmami, které profesionálně vyrábějí podobné zařízení, a snažili jsme se vytvořit něco na co nejníže nákladovém konci toho výrobního sortimentu a museli jsme překonat několik komplikovaných situací při jeho vývoji, takže po ukončení vývoje byl na něj udělen jak užitný vzor, tak patent. V praxi je to použitelné velmi, bych řekl, protože když jsme to jako exponát vystavovali na Autoteku brněnské výstavě servisní techniky, tak byl o zařízení zájem, ale v současné době jsme ve fázi hledání výrobce, který by to distribuoval. No, tak toho výrobce by měla zaujmout ten fakt, že to leží na tom právě nízkonákladovém konci celého toho sortimentu a vlastně podobné zařízení na trhu ani v Čechách, ani v Evropě, ani ve Spojených státech není a to byl ten důvod, proč na to ten patent byl udělen.